česká muzika za náma, no a další informace od Ondřeje Broučka před náma, protože nejenom biatlon, nebo nejenom za biatlon je Ondra zodpovědný a je to vlastně takový hezký paradox, protože se tady bavíme o akci, která vlastně jde proti těm ostatním akcím, který Ondra pořádá, když se to tak vezmeme. Ondra totiž pořádá akce pro zdraví a sám vám řekne, který. My pořádáme seriál tří závodů pro zdraví, kdy vlastně se skládá z tří akcí. Já bych určitě pozval i na tu první akci, která se jmenuje Ujezdský duatlon, už bude o sedmý ročník a je to vlastně závod, který kombinuje běhání a cyklistiku, konkrétně v pořadí běh, kolo, běh, a koná se na úplně stejném místě, to znamená také v Praze Ujezdě nad lesy. Ještě je tam potom nějaká další? Přesně tak, další akcí je v Praze Klánovicích, Klánovický mini adventure, kdy vlastně to navazuje na klánovické MTBO, což byl orienták na horských kolech. V letošním roce to trošičku ozvláštníme tím, že kromě hledání kontrol po lese, tak budou nějaké zajímavé disciplíny jako slaňování, vodní aktivity, a tím závěrečným dílem je velká cena města Uval, což je cross country, což už je opravdu hodně pěkný bikeový závod. Takovýhle akce se pro vás chystají a kromě toho všeho taky biatlon, i když popravdě řečeno, která z těch tří akcí pro zdraví, který jste právě zmínil, je vám třeba nejbližší, na kterou se nejvíc těšíte? Tak já se těším nejvíc rozhodně na velkou cenu města Uval, což je moje srdcovka, která bude už mít devátý ročník. A já jsem ji poprvé uspořádal v nějakých svých 21 letech, kdy jsem byl ještě trošičku takový střevo. O pořádání jsem toho moc nevěděl a ta akce se povedla spíš shodou náhod. A na základě této akce jsme udělali vlastně celý seriál tří závodů pro zdraví. Jinak všechny, nebo informace o všech těchto třích akcích najdete na Facebooku. Na Facebooku 3 pro zdraví a na stránkách www.3prozdraví.cz. Přesně tak.